Zdraví vás Zvodny, po velmi dlouhé době je tady další mrknutí se na PC Gamer, na britský magazín o PC hrách. Tentokrát měsíc březen, my už máme květen a já teprve dělám březen. Já vím, je to ostuda, dělám to i v takových docela improvizovaných podmínkách teďkon. Rychle projedem to. Tohle číslo zrovna není, kdo ví, jak našlapaný, ale přece jenom něco se tam určitě najde. Jinak ta kvalita videa bude asi trošku horší, už nenatáčím na zrcadlovku, ale na jednu nejmenovanou kameru. Tak. Tady je to zase otázka face-off, jestli PC hraní by těžilo z Microsoftu, kdyby teda ze smrti v uvozovkách Microsoftu. Nevím, já si myslím, že ne, prostě Windowsy jsou zajetý a my Microsoft potřebujeme stejně tak jako Microsoft potřebuje nás, takže hráči jsou pro Microsoft stále důležitým cílem. I když to třeba nemusí vypadat s těma novýma Windowsama 8, ale prostě taková je budoucnost. Windows 8 se prostě primárně vyvíjeli tak, aby dobře fachali na tabletech a na chytrých telefonech taky, takže je to o tom, že prostě PC hraní už není tou, řekněme, tou nejhlavnější platformou, ale s tím nástupem tabletů a jiných zařízení je prostě potřeba, aby ty operační systémy fungovaly napříč všema platformama tak nějak stejně. Jdeme dál. Tohle to nic, reklamy. Ježiš, tady je prv preview na SimCity, který ztroskotala na těch technických problémech a stále má nějaké problémy, Defiance. MMOčko, střílečka podle seriálu, hrál jsem betu, na mě to prostě zanechalo takový nic moc dojem, prázdný dojem, prostě další hra podle seriálu, který ani u nás není nějak známý, ale v Americe jo. Preview Survarium, preview Tomb Raider, ten dopadnul skvěle. To je takový zvláštní, si takhle číst preview, když už plná hra vyšla a víte přesně, jak dopadla. Tady je spousta takových článků, který mě osobně moc nezajímají. A to je horší, že tohle video přináším až teď, takhle pozdě, ale prostě nebyl čas, chuť, síla. Článek, proč milují tady ty autoři PC Gameru hraní na PC, mě docela pobavilo. Jdeme dál. Plá hra, Rome Total War. Někomu darujem na Steam Gifts. Jdeme na ty recenze, protože tam je jedna věc, o které jsem chtěl mluvit hlavně. Tak, tady to je. The War Z. Tadle hra je plivancem do očí všech hráčů, a nejenom hráčů, ale i vývojářů, který se zasloužili o úspěch módu DayZ. Takže především Dean Hall. Ale samozřejmě teďkon už nejenom on, ale makají na tom i další lidi. A tahle hra se objevila strašně rychle po úspěchu DayZ. Tuším, že po nějakých 8 měsících už byly hotový, prostě prakticky už byla jako jakoby v úvozovkách hotová. No a jak dopadla, tak všichni víme. Je to prakticky kopie DayZ, akorát, že je tak nějak jako odfláknutá po všech směrech. Jak graficky, tak hratelnostně, spousta bugů, spousta chyb. A
Nejhorší je na tom, že ty tvůrci, jak oni se jmenují, Hammer Point. Myslím, tady to bude někde v tom dole. Ano, Hammer Point se skoro ani tím netajili, že tuhle hru vlastně skopírovali od DayZ, přidali nějaký teda další elementy, další věci, které by jim vydělali víc peněz, jako placené, rychlejší vlastně znovu zrození po smrti, protože nějaký ten cooldown efekt, kdy jste se nemohli znovu vlastně hru zahrát, tam bylo tuším na začátku nějakých 12 hodin, pak se to dalo na 4 hodiny, a nebo jste si to mohli koupit, že jste vlastně ten čas mohli urychlit pro to narození. A já docela nechápu, jak je možný, že vlastně ta firma nadále funguje. Že nebyla prostě zavřena, nebo zavřená, že prostě na ní nebylo podáno nějaké trestné oznámení pro klamání zákazníků, protože víme, že na tom, na té Steam stránce byly uvedeny údaje, které v té hře nebyly, přesto ta hra se prodávala s tím, že tam jsou nějaké featurey, které tam nakonec nebyly, co se týče té rozlohy a různých dalších věcí, klanů a tak dále. A vlastně Valve stáhlo tu hru na nějaký čas z prodejů a pak ji tam zase vrátilo, ale de facto se nic se nestalo. Nevím, jestli proběhly nějaké žaloby ze strany hráčů, ale já nevím, tohle by se prostě dělat nemělo, stávat by se to nemělo a v běžných jiných odvětvích je zkrátka tady to chování tvrdě trestáno tvrdýma pokutama a tady v tomhle případě nevím, ale nic se podle mě nestalo, protože ta hra se stále prodává a nevím, jak je možný, jak takhle okatě klamavá reklama může prostě projít. Asi prostě hry ještě nedospěly tam, kam dospěly jiný odvětví, ale v tomhle ten zábavný průmysl je docela problematický. Takže to matení zákazníka, úmyslné matení zákazníka, které se neřeší, je podle mě jedním z teďkon velkých problémů, protože těch her, takových těch rychlokvašek, které chtějí vydělat na nějakým trendu, který zrovna frčí, se bude objevovat víc a jsou i nějaký třeba případy na Kickstarteru, který taky přerost trošku těm tvůrcům přes hlavu, respektive té myšlenky se někteří snaží zneužít a vydávají tam projekty, které nikdy nebudou jaksi zrealizovány, přestože tam jsou různý bezpečnostní opatření, kdy teda, když nedojde k tomu zafinancování toho projektu, tak se samozřejmě peníze vrátí všem a pokud se tam objeví tak nějaké jakoby podvodné jednání, tak by se to taky snad mělo vyřešit, ale tady tenhle ten případ toho WarZ pro mě zůstává záhadou, že se to nějak vlastně nedořešilo právně a že prostě ta firma nadále funguje a vydělává peníze. A to je de facto v tomhle PC Gameru všechno, co mě tak nějak jako zajímalo, co by bylo zajímavý. Jak jsou tady různý menší taky recenze, Dead Pixels, Omerta, BitTrip Void. Nic ale světobornýho, nic extra zajímavého. Takže možná, že tady ten pohled na PC Gamer se ani skoro nemusel dělat, ale hlavně kvůli tomu WarZ, Devil May Cry 83%, Primordia 55%. Spoustu článků jsem tady ani nepřečetl, ani těch recenzí, protože prostě mě moc nezajímaly. Ace of Spades 45%, to jsem hrál, mám to koupený, je to takový Minecraft, akční Minecraft skřížený s Team Fortress.
trošku taková fádní hra. Sice tam můžete to prostředí zničit, ale prostě zase ten podobný problém, když je tady kvantum jiných her, které jsou lepší, tak proč tohle hrát prostě? To je odvěká otázka, která bohužel u těch průměrných her vyplyne na povrch po pár hodinách zahrání, prostě vám dojde, že ztrácíte čas. Crusader Kings, tady je zase nějaký DLCčka, a nevím, jestli vůbec něco na té kameře uvidíte, mám ji tady přidělenou na hrudníku, nahrávám teda na externí mikrofon a záznamník, protože z té kamerky by ten zvuk byl hodně nekvalitní. Tak tady They're Back, tady ty vlastně ty znovu vydání některých starších her Rage dostalo původně v recenzi 84%, v PC Gameru číslo 233 a v tomhle PC Gameru dostává jakoby recenze, by se dalo říct, taková taky 84%. Je to zkrátka dobrá, slušná, poctivá střílečka, kde akorát je problém s tím, že ten příběh prostě není takovej, jaký je vlastně celkový ten vizuál, že to tak do sebe nezapadá, ale jinak spousta zajímavých věcí, kombinace tedy toho střílení plus ježdění s tím autem. Je to určitě střílečka, která má na poli stříleček svoje místo a je jasně tady identifikovatelná. Není to rozhodně tuctovka. Tady je recenze klávesnic. Schválně, když vždycky brnknu do té kamery. Tady je ta herní klávesnice od Gigabyte. Dostala 93% hodnocení. PC Gamer Editor's Choice. Za 99 liber, což je nějakých kolik... 3000. Dostanete prý naprosto špičkovou klávesnici se skvělým zdvihem, skvělou citlivostí kláves a s různými tedy nastavitelnými těmi makry. Navíc má ta klávesnice vyvedený USB 3, čili dá se připojit a prodloužit vlastně jako přípojka, která má tady USB 3 vstup, takže tohle to opravdu konkurenti nemají, který jsou mnohem dražší. Tady máme třeba od toho Razeru za 250 liber, což je nějakých 7000 korun, to už je opravdu hodně, 7,5. Tady je od Mad Catz také. Takže tady tu, pokud narazíte na tuhle klávesnici a chcete herní klávesnici, tak od Gigabyte tady ta Ivy a Osmium je doporučována právě PC Gamerem. Nepotřebujete tady mít tady ty různý monstra, nevím, kdo na tom ulítává, nebo tady máte na té klávesnici vlastně touchpad. Nevím, no, jestli se to hodí třeba pro někoho, jo, pro nějaký strategii. Jsou tady ještě jiný, ale v podstatě cenově nejsou nějak výrazně zajímavý, možná tady ten Crossblade za 50 liber od Shogun Bros, což je vlastně poloviční cena od toho Gigabyte. Já hraju na obyčejní klávesnici od Evolve. Pro mě je důležitý hlavně, aby měla podsvícený klávesy a to všechno ostatní je jedno, protože hrajeme pro zábavu a ne pro peníze, takže samozřejmě profíci ty ulítávají trošku na jiném hardwareu. No, Radeon HD 7990 za 700 liber, no, potěš vám Bůh. Počkat, 700 liber? 700 liber, krát 30, takže 21 tisíc. 21 tisíc za grafickou kartu? Ty vole. Jsem nějak přehlíd předtím. To je docela shocking, ne? To si nepamatuju. Kolik má paměti? 6 giga paměti, no, tak 6 giga paměti, tak s tím 10 let třeba i vydržíte. Bůh ví při rychlosti. Ale teď bych řekl, že ten vývoj se zase nějak extra někam nepohnul.
Game settings made simple. GeForce Experience. Tady ta utilitka vám nastavuje grafiku u her automaticky podle toho, jaký máte hardware. Nepodporuje to zdaleka všechny hry, je tam pár her od Battlefieldu 3 až po nějakýho Batmana a Assassiny a takovýhle ty jasný hity. A v podstatě ona, tato aplikace fachá v cloudu, vytváří si svoji databázi těch sestav napříč celým světem a podle toho vlastně porovnává a nastavuje vám tu grafiku. Já nevím, pokud trošku grafici nějak rozumíte těm nastavením, tak si myslím, že je lepší se to vyzkoušet nastavit sami, ale samozřejmě pro lidi, kteří neví třeba, co ten jejich stroj reálně dokáže, jak si teda nastavit všechny ty možné efekty, protože teď je toho opravdu hodně těch filtrování, stínování a všeho možného nějaký rozmazání a tyhle ty věci, tak je to možná vhodná utilitka, takže určitě vyzkoušejte, stáhněte si GeForce Experience a uvidíte, jestli vám to nastaví grafiku lépe, než třeba máte. Navíc Nvidia samozřejmě tímhletím těží z té databáze, protože své další hry nebo i ty současné hry, které jsou pro ně prioritní, kde vlastně oni jsou přímými partnery, tak je mohou optimalizovat díky té databázi lépe, takže zároveň používání téhle aplikace, tak vlastně pomáháte v uvozovkách vyvíjet jakoby lepší hry. Tak, Extra Life, Now Playing, co hrajou, Mass Effect 3, tady Garry's Mod, Hotline Miami, Far Cry 3, downloady, různý módy, no a jsme víceméně u konce. Tenhle PC Gamer byl, když to řeknu měkce, tak byl o ničem. Bohužel, ale teď mi přišel nové a tam mám ještě další dva nepřečtený, je to šílený, prostě se nestíhá. Black and White, vzpomínka, Rainstall, Black and White. V té době opravdu revoluční hra, bych řekl. Jedna z těch her, které, ve kterých sice Peter Molyneux taky nasliboval hory a doly, ale víceméně bych řekl, že to fungovalo. A nejslabší stránkou na této hře jednoznačně byl prostě příběh, nějaká motivace, aby hráč hrál dál. Ty mise byly repetitivní a zkrátka to podání toho příběhu, tak jak je to vystaveno teď, o nějakých 12 let později, tak je někde úplně jiné. Je to tady 100 let za opicema. S chodou okolností tady máme opičku. Nebo tady. Jste si mohli vybrat z těch tří postav Zelva, který byl takový bojovný. Opice se rychle učila, no a kráva ta... Kráva je kráva, no, co si budeme povídat, no. To je taková trošku natvrdlejší. A ten pocit toho, že jste si hráli na boha, tady si myslím byl velice dobře vystavěný, je to takový populous, trošku v jiným balení, a to učení toho zvířátka bylo srandovní, myslím, že ta umělá inteligence ani... Nevím, taková by umělá inteligence snad od té doby ani nikde nebyla. Takováhle jakoby inteligence, která skutečně se učí na základě toho, jak vy s ní jednáte. A docela se divím, že to není aplikovaný i na jiné hry. Kdyby se to třeba objevilo ve střílečkách, že nepřátelé s tím, jak postupujete, jak se chováte, jaké máte zbraně, by skutečně se v těch střílečkách také vyvíjeli a přizpůsobovali tomu vašemu chování, tak si myslím, že by to nebylo vůbec špatný. Škoda, no, že vlastně máme všichni, co hrajeme jednu hru, tak máme de facto ty zážitky s tou umělou inteligencí úplně shodný. Není tam nic, co by nás překvapilo. Tak, jsme u konce tady improvizovaného listování PC Gamerem
Uvidíme, no, když se dostanu na ten další, na ten dubnový. Zatím se mějte krásně a někdy se zase uvidíme. Respektive uslyšíme.